Narodil se v Nymburce v rodině spolumajitele poděbradského pivovaru Leopolda Dostala a bývalé herečky prozatímního divadla Marie Horské Kalmincerové. Celá rodina byla umělecky zaměřená, jeho sourozenci se většinou rovněž zabývali divadlem nebo malířstvím. Karel vystudoval českou reálku v Praze a potom studoval 2 roky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Poté přešel na Vysokou školu divadelního umění Hochschule für Dramatische Kunst v Berlíně u Emanuela Reichera. V letech 1908 až 1910 hrál v Berlíně u režiséra Emila Geyera a v letech 1910 až 1912 v německém divadle Deutsches Theater v Berlíně u Maxe Reinharta. V roce 1912 byl členem dvorního divadla v Meiningenu, Meininghof Theater, v Durinsku. V roce 1913 vystupoval pohostinsky na Goethových slavnostech v Düsseldorfu. V roce 1915 narukoval do armády. Bojoval na italské frontě a byl raněn. Před koncem první světové války hrál na nové vídeňské scéně Neue Wiener Bühne. V roce 1919 vystoupil na scéně Národního divadla jako host. Pro zřejmé německé školení nebyl angažován, ale na podnět Jaroslava Kvapila se v sezóně 1919 až 1920 stal prvním ředitelem divadla v Českých Budějovicích. V roce 1920 měl nastoupit jako šéf činohry Slovenského národního divadla v Bratislavě. Dal ale přednost místu herce a režiséra v divadle na Vinohradech, kde působil v letech 1920 až 1922. V letech 1922 až 1955 pak působil v Národním divadle v Praze. Zde zastával i různé funkce. 1924. Zástupce šéfa činohry 1925 až 1929. Člen poradního sboru činohry 1935 až 1952. Vrchní režisér činohry 1936 až 1941, náměstek šéfa činohry 1945 až 1946, člen 3členné správy vedení činohry 1946 až 1947. Šéf činohry po odchodu z Národního divadla režíroval v městských divadlech pražských a v sezóně 1958 až 1959 byl šéfem činohry Východočeského divadla v Pardubicích. Pohřbený je na pražských Olšanech.